Ahoj Ondřej, jak se máš? Ahoj Steve, mám se dobře a ty se máš? Mám se dobře, děkuju. A co nového u vás v České republice? Nového nic moc zajímavého, možná padne česká vláda, ale to se dozvíme asi až za 3 měsíce, kdy se bude schvalovat jeden zákon, ve kterém se řeší úsporné balíčky a zvyšování daní. A český premiér řekl, že když se ten zákon neschválí, tak že odstoupí. A kdy bude hlasovat? Asi za 2 nebo za 3 měsíce. Za 3 měsíce? Jsem myslel, že budu hned hlasovat. Ne, ono to musí projít legislativním procesem. Aha. On to sice dá znovu a hned do toho legislativního procesu, znovu to udělá takové to klasické kolečko, že nejdřív o tom musí hlasovat vláda, potom to jde do čtení v parlamentu a potom to jde do senátu. Já jsem četl a jsem poslouchal o tom problému v české noviny a v českém rozhlase. Měl jsem dojem, že budu brzy hlasovat. A 2-3 měsíce hodně věcí může změnit. A ono do toho vstupují ještě další věci, například krajské volby. To je velmi zajímavé. Jsem četl článku o situaci politické situace v Čechách. A ten člověk, který psal článku... Článek, to je muž, masculine. Ano, ten článek. Omlouvám se, ten článek. Plurál články. Články. A genitiv do článka. Genitiv je článku. Článku. Těžké. Ale on říkal, že v České republice máte situace nebo politické návyky jsou velmi... To znamená nejenom opozice a vláda, mezi opozicou a vládou většině jsou spory a se bojí, fight, no? Spory a dalo by se říct boje, ale bychom řekli politické boje, aby to bylo politické jasné. Boje, ale uvnitř koalice a uvnitř členy koalice, to znamená uvnitř ODS, Občanské demokratické strana, také jsou divize, jsou spory. A důvody těch spory jsou často nejsou principy politické příčin nebo ideologii, ale jsou různých kombinace, různých strategických vazby nebo vztahu mezi jednotlivý lidi nebo jednotlivý síly. To je hodně komplikované. Tam se promítají různé symboly.
sympatie a antipatie, ale bohužel nejenom politické, ale i osobní. A bohužel taky úplně jiné zájmy. Ono se říká, že ODS je rozdělena na více skupin podle toho, kdo kterou skupinu ovládá. Ta zásadní, nebo ty dvě zásadní v české politice je skupina kolem našeho premiéra Nečase a potom skupina okolo bývalého předsedy poslaneckého klubu ODS Petra Tluchoře a lidí, kteří stojí okolo něho. A je to zajímavé sledovat, jak ty dvě skupiny spolu bojují, a ta jedna skupina právě tím, že nechce nebo nebude chtít hlasovat pro ten důležitý zákon o státním rozpočtu, tak bude chtít takhle sesadit premiéra. Mám dojem, že v České republice máte dva proudy, to je levice a pravice, ale uvnitř jsou hodně malý proudy. Ano, je to tak, jak říkáš. A ten člověk, který psal článek, říkal, že v České republice víc a víc situace je podobně situace v Jižní Evropě a daleko od atmosféra, který vládnuje. Daleko od atmosféry, která vládne. Vládne v Skandinávii nebo v Německu, v Nizozemsku. A to jsou tam podle něho politické strany nebo politici jsou víc ochotně spolupracovat s lidmi, kteří mají druhé názory, druhé nápady, ale v Čechách to je života nebo smrt. Je to tak? Tohle je bohužel taky tak, že česká politika je hodně nekompromisní a pravice se nekamarádí s levicí. A když je vláda neboli koalice a opozice, tak opozice vždycky tvrdí pravý opak, než co koalice. A všechno, co to dělá vláda, je špatně. Ale to je u nás také v Kanadě. Já si myslím, že Velké Británie také. To je všechno, co dělá vláda, to je špatné. A já si myslím, že to je špatné. Mimochodem, viděl jsi v televizi sjezd demokratické strany v Spojených státech, nebo ne? Viděl jsem republikánský sjezd, respektive reportáž o tom, jak republikáni v Americe mládnou, respektive upřednostňují nebo upozorňují na ty mladé politiky, ale potom jsem viděl nějakou reportáž o tom, jak Obamova manželka podporovala svého manžela, jak říkala, že se mu ještě nepodařilo prosadit to, co chtěl, že potřebuje další 4 roky. Ale o tom asi nemluvíš, ne? Samozřejmě politici do jisté míry vždycky mluví stejně věc. A v Spojených státech mluví o americký sní, the American Dream,
O americkém snu. Americkém snu a tak dále. A v skutečnosti manželka paní Obama mluvila hodně, hodně dobře. Dobře. Ale nejlepší mluvci to byl Bill Clinton. Já si myslím, že on velmi, velmi how do you say, great orator. Skvělý orator. Skvělý mluvčí. Nevím, jestli důvěrnost, to je otázka. Ale on byl extrémně populární v České republice. Aha. On uměl mluvit. Uměl mluvit, ale on byl taky osobní přítel našeho prezidenta Havla. Byl několikrát v České republice, v Praze. A taky, když tady byl, on umí na saxofon. Aha. Tak i hrál u nás v jazzovém klubu, v hodně slavném jazzovém klubu, hrál na saxofon a byl takový přístupný. Byl to americký prezident, ale byla osoba z masa a kosti. Takový lidský prezident. No a to se potom taky projevilo, že je lidský i s tou aférou s Monikou Levinskou a tak. Tak. Ale, to by se Obamovi asi nestalo. No, ale zajímavé, že samozřejmě v Spojených státech taky jsou dvě strany, tam republikánský a demokratický, ale... Republikánská a demokratická, anebo bychom mohli říct republikáni a demokraté. Republikány a demokraté, ale uvnitř vlády Obama dal pozici tři členy republikánské strany. To je. On dal Obama tři pozice. Uvnitř vláda. Pozice, to je ministr. Ministr. Tři ministři jeho kabinetu jsou republikánské strany. Teďka. Aha, to jsem nevěděl. Ano. Ministr obrany, how do you say, defense? Obrany, ano. Obrany, ministr dopravy, transport a ještě jeden. Zapomněl. A Clinton taky, on říkal, že Obama má hodně dobré rysy, characteristics, nevím. Asi bychom řekli, česky bychom řekli charisma. Charisma. Characteristics. Asi bychom řekli vlastnosti. Vlastnosti. A on má vlastnosti, nebo on schopnost spolupracovat s různých lidí, s různými lidmi. A například uvnitř svůj kabinet on dal pozice nebo tři lidi, kteří pracoval nebo pomáhali Hillary Clinton během primary mezi uvnitř demokratské strany. To znamená boji mezi Hillary Clinton a Obama. A tři lidi, kteří pracovali v tábor, uvnitř tábory Clintony, dostali pozice uvnitř vlády. A on říká, a nejenom ty tři lidi,
ale ještě Hillary dostala pozici uvnit kabinet. Já chci říct, že v Kanadě to je nemožné situace. V Kanadě, jestli vláda, konzervativní strana bude jenom členy té strany. Ano, u nás je to taky, ale říká se o Americe, že je to země neomezených možností, takže může, proč nemůže být demokratické vládě nějaký republikán. Ale... A jenom chci upozornit, ty asi umíš hodně dobře rusky a teď jsem si všiml, že říkáš v Kanádě. Kanadě. Přízvuk je na první slabice. V Kanadě. OK. Děkuju. Jak vždycky, jak pořád, velmi zajímavé diskuze. A děkuju. A do příště. Těším se na příště. Ahoj. Ahoj.